No, máme 4 000. to ja, no neviem. No, teďka v 11. Už dlouho ne. Tak jeď klidně jeď. Jo? Hej kámo, my jsme včera hráli potom s Davem ještě chvíli papko a my jsme furt dělali kokotiny, protože my jsme furt to ovládali jak armu. To je strašný, jak to má každá hra jinak, to je tak otravný. Protože Daisy je podobnější v tomhle papku. Kalibrovku, on mal to VKS-káčko, či jak sa volá tá zbraň. Ale keď si dáš štatistiky tej zbrane, tak má rovnaké poškodenie ako 50-ka. To vám otvoril dvere, môžete ísť znúka rovno. Jo, dík. Aké máte, ako farbu? Dvonáč. Aha, vy máte už kuka, hej? Aha. Ne, vec. Hej, toto je krajšie, ale vieš čo? Mne sa zdá, že toto je rýchlejšie ako Tiger, ale ten gas Tiger sa lepšie ovláda, mám pocit. Hej, ale to je hlavně strašně široký to auto, to tam nevleze, ne? Vojde, však ja mám také. A dají si otevřít dveře, jo? Daj ho radšej zadkom, Luka, ne? Si myslím. No počkaj, jeden si musí, Bunny, ty si musíš vystúpiť. Nevidíte obaja. Já si říkám právě, no. A musíš to dať úplne k stene. Počkej. Ne. Úplne na stenu sa musíš natlačiť. Jinak to je jediné místo, kde to šlo postavit. Mně se to tady vůbec nikde nechytlo. Vůbec ale nikde. počkaj, vy to máte aj tak iné postavené. Tu nejak veľa klade v tej stene, ne? Jo. Tu náve, tu je koľko klad? Nevím, hodně. Ale prečo? Ty vieš postaviť aj veľkú bránu bez toho, aby si použil klady. A to jak? Jo. No neviem, a ten kľúčik si musíte urobiť, lebo vás zabijú s kľúčom a potom si môžete otvárať autolotika. Jo. Utekaj, schovaj kľúč, bo náhodou ťa zabijú s kľúčom, nás tu zabijajú s kľúčom a môžete hľadať lockpick, aby ste si otvorili vlastné auto. 20 asi. Poďme dávám to do sudu, jo. Ten černý nalevo je od toho hajzla a červený napravo je od auta vevnitř, jo. Nejdeme do bunkru. Lebo ja chcem tie evolucy. Tak možno. Tak ja idem do bejsky po kartu, po míny a chujoviny a dojdete ku bejskovej. Ne, však tu škodovku jsem právě střelil. Tak to už jsem dole k tomu traderovi. Pôjdeme mojím pancerákom, tak. Ta škopárna stejně byla vysoká chutinka taková. Nie, však poďte ku mne, ja to mám panceráky, pôjdeme. Ja Tigerom pôjdeme. Dobre, všetko je vaše, tu sa nájde v bunkri, aj tá 50 kalibrovka, toto, ale ja chcem evolúciu guľomety, hej. Proste tie guľomety na 308. No to vymením potom za PCPčko, bo mám kopu PCPček a nemám evolúciu, za evolúciu ma zabili akurát. To má obľúbená zbraň bez zvyčka. Ale strašne som dostal. A to boli nejaké slabé zbrane, ale strašne rýchlo striedali, čo ma zabili. No a keď som sa pootočil, tak všade som mal tie šipky červené. Ty vole, tak to schovej. Ale...
Mal asi 6 minút pri sebe, že som išiel minovať cestu. Takto som ho vyjebali buzeranti. Hej, zober pre istotu. Ale vieš čo, tak potom nejak, keď ja zoberiem z mojej BSky, nech sa nemusíte vracať. Já mám svůj stavební. Ty vole, já jsem u sebe nechal ten zbytek peněz. Ale tak to je jedno, to je 4,5 litru nebo kolik. To máme, vole, ulovený v lese za chvíli. Ja som tak rátal, som sa nudil. To mi padá mikrofón, kábel. No, Ja som rátal, že teoreticky najviac toľko peňazí vieš získať z jedného balíka paradajok. Rátaj, že máš v jednom balíku je 10 semiačok. Hej, čiže tu máš 10 rastlín. Z každej rastliny ti môže padnúť maximálne 15 paradajok. Hej, čiže tu máš 150 paradajok z 10 semiačok. Takže každá rastlina ti môže dať plody dvakrát. Čiže budeš mať 300 paradajok. Najviac, to sa dá získať, všetko pôjde tak, jak má, hej. Ale niekedy dostaneš 7, 8, 10, ale sa mi stalo, že veľakrát som mal za sebou aj 15. Čiže máš 300 paradajok z jedného balíku, jedna paradajka je 1500 rublov. Čiže jeden balík má hodnotu najviac, čo si vieš získať, je 450 000 rublov. Jeden balík je jedno pancerové auto. To je strašně vtipný. Ty se stavíš nějaký Francek si na zahrádce vypěstuje rostlinku rajčat, vole. A je to prostě miliardář, vole, takřka. Ja mám, ja si idem vyhádzať snajpu. Vidičko. No mal by som mať, hej, pozriem. Ale určite budem mať. Akože mám ich veľa, ale ako storage to používam, vieš. Vyťahnuť. Hej, jeden minimálne to je. Hej no, ja mám baterky, ak vám treba, aj noc taky mám. Ty vole, no, baterku jsem si nebral, ale tam je vydrží určitě na bunker, ona je plná. Jsem mu nikdy za jeden bunker nevybil celou. No ja tiež, hej, však ja zoberiem baterky, keď tak, no čaká máte všetci, hej, tie vanilácké. Tak, kde mám baterky, neviem kde. Neviem, kde mám baterky. $130 a 16 přidaných na kapse. Jsem viděl, no, to nemocnej. To je taková ta rule, ne divná. Světlá, no. Na tej role nemám baterky. To čo, ideme na tradera po baterky? Ne. U nás baterek máme dost. Tak ja prídem tam. Dobre, čiže nejaký mini zoberiem. Pasce a ideme. Tam gulomet, ty kokos. Akože mám milión tých PCPček, ale ak som aj vo ulici. Ako fakt ma sere, ty kokos. Ani ma nesere tá 50-ka, o ktorú som prišiel, ani tá veľká vesta, ale ma sere gulomet. Musíš to brát tak, že furt jsi hodně v plusu, víš co na nich. Však jasne, však už vlastne 10-krát som tam zabil 2 auta, od nich mám. No. Gíru ani nerátam koľko, vieš. Akože gíru ja mám dosť, ja mám všetkého, len keby som mal nie toľko PCPček, ale toľko tých evolisov, hej. Tak počúvaj, ja som posledné 3 dní chodil v kuse do toxiky a hore, v tej hornej BSK mám asi 20-50 kalibrovek, ale už... Vieš čo, ja som mu zobral bedňu, som si urobil bedničku, som sa vyhádzal ako frešak do BSky a som mu skočil do tej prechodovej miestnosti, som položil na zem bedničku, tam som bol karty a zabil som sa tam. To je krásný takhle se obětovat pro random typka. Hej. No dobre, mám jednu mínu,
Claymoru kartu. Dáte. Brána blízko. Je to už předtím, jako předevčírem, jak jsme hráli. Takže jak jsme hráli víš v noci, tak on si nakoupil právě světlice a vždycky nasvětloval to bojiště, že? Pak jsme tam fajtili a tak, jako říkal, to se mu líbí, no, jak to tam funguje. A nevím, asi do 3, do 2 do 3. Ne. Pak to nevím jak dlouho. A pak jsme šli ještě, skočili jsme 3 hry PUBG asi. Ale jako já jsem hrozně rád, že tam nejsou ty noční vidění. Že to tam prostě řešený těma světlama. Nemáte kámo sieť? Co? Tu sieť na auto maskovaciu nemáte? Zoberete ju? Jednu. Nemám na aute. Jo. Vystrelím tlumičem ještě jednou. Je to hodně slyšet? Aha, tak to je dobrý, protože u mě to udělá ranu jak prase. Naháním zpátky lovem. Jsem dal 2 kozy tady, jako víš co se hodí. Rozje pár litříků. Akorát jak už jsou damageový ty kůže, tak už je nechce, no, ten trader. Ináč je dobre si v aute nosiť náhradné veci. Mám napríklad kolesa náhradné. Kľúč na kolesa, dvíhak, sekeru a vieš, sviečky a tieto veci. Baterky, ja už mám 2 pri sebe, to mi stačí. Já za sebou tahnu školku, vole. Tak pak zvedni vlajku. Ale teďka už mi nějakou dobu nikdo nesundává. Podivu. Asi to borce omrzelo. Ty kurvo. Ty vole. Ty vole, to si nepozeráš. Pacha. Hele, bylo by dobrý si určit jeden sud nebo skříňku nějakou, kde budeme dávat věci na prodej. Ja si ukladám rovno do aut, tie veci na predaj. A potom keď je plné auto, idem na tradera. No já to hodím asi. Vidíš, že som batok nezobral. Ako nie pre teba, dole batok bude, ja mám 60, to mi stačí, ak som iba... Á, dobre. Že jeden musí ísť dozadu. Hej, pozor na auto. Já se vyhazuju, já mám u sebe ty zvířátka mrtvý. To mi nechce jít s plným vágem stejků do toho, do bunkru. Sedu tady v tímhle vzadu.
Ale jako cítím se asi trochu bezpečně tady v tím. Na rozdíl od těch golfíků. Hej, to je. Ale ten odkup sa mi zdá, že je rýchlejší. Mám 5 kľúčov od týmto auta spravených. Takže kebyže ma zabijú v bunkri s tým kľúčom, tak nevadí. Pokiaľ nenajdu auto, hej. Ale boku už môžem hodiť do tej begy. Kde by to najkartu nastávať. Furt tam máš? Jo, vieš, už dlho som nebol v bunkri, neviem. Ale ona by mala vydržať nejak viac ako 7 dní. A pokud ju vezmeš a zase položíš a třeba manipuluješ s věcma vevnitř, tak bys to měl prodlužovat, ne? Hej. To je celkem dobrý. To je jako když si vezmeš třeba na vanile, že? Když nejsi schopný si třeba postavit tu bejzu, tak si aspoň takhle rozházet někdy ty bedny, vždycky s nima jenom pohnout. Já vím, že lidi dělávali třeba, že si dělali bedny a házeli je třeba do toho, do jezírek. Hej, to jsem tak viděl, jak jsem to tak dělal třeba, když byla nouze. A zháněl jsem si věci na bejsku, tak jsem si do nějakého jezírka naházal bedny se stavebníma věcma. A doufal jsem, že to tam bude, no. Jinak pohrabal jsem se s nějakýma registrama, ty vole, nějakýma těma ovladačema, updateovaný BIOS a různý píčevinky. A uvidím teda, jak to pojede, ale přijde mi, když jsem teď zkoušel tu armu, že už mě jede líp. A i papko, všechno, tak uvidím, no, jsem zvědavej. A jsem zkoušel toho čakala, který mi dropoval natyka a jel úplně krásně. Tak snad. Jsi tady doma? Já jsem psal komentář tomu typkovi k tomu, vole. Že je z Ruda, jestli se mu dobře spí, vole. Víš k tomu? No ten tvůj felák, vole, jak hraje to Daisy. Říkám, tady takový říkám, Daisy tě naučí, no. Říkám, takový příběhy bych mohl povídat za těch 9 let, vole. Jo, něco tam komentoval, jako vtipně. Hej? Řízlo? Ty vole, mňa to vyhodil.
No dobre, tak si zoberiem tu malý batúštek. Máš teda tu sieť, či ne? Dvere sú otvorené. Bral jsi síť? Já jsem neříkal, že tu síť vezmu. Ty jsi mě ptal, jestli mám síť, říkám, že by tam ve vejšce měla být. Dobre, však to je jedno. To tu neslyšel. Nič pomět. Idem najprv pozrieť, či tam ešte je vôbec tá bedňa. Alebo neviem, ty kokso, nechať kľúčku z sebe, alebo vzal do bedne. No já bych dal radši do bedny. Tu bednu nikdo nenajde, to by byla strašná halus. No veď, on by musel nájsť bedňu a potom ešte aj auto k tomu, no. No, to si myslím, že se nestane. Je hodně malá šance. Ale to, že nás vypnou a vezmou si klíček, ta šance je hodně velká. Alebo v podstate nemusím brať bedňu, ja to môžem hodiť aj na zem, že? Já bych to úplně tak nespodíhal zase na tu hru. Furt je to Daisy, víš jak. Bohemka. Já vím, že už si ty věci nedespawnou, jako jak dřív, ale nevěřím tomu prostě. Dobre, čiže znova, hej, klasicky vás pustím vnúka a poviem... Alebo ne, karet mám vedľa sa na to. Hej, lebo tam to nerobí taký hluk. Typujem. Keď je celý list zaplnený, tak to je 23 ľudí. Dlouho neviděl žádný videjko od retarda, Pavla. Mě ho YouTube nějak přestal nutit. No je to otvorené, malo by to vydat. Keď, nehybte sa chvíľu. Mali by byť zavreté tie dvere, lebo však teraz bol reštart pár minút. Aj tuto dvere všetky sú pootvárané. Ale počul si někoho, či nepočul si? Ne, tam akorát to dělá ten no hej, tam jsou ty zvuky. Dělá ty divný zvuky takový. A tam se slyšet pískání nějakých myší nebo co. No, ale to jsou dvere pootvárané. Dúfam, že ich nebude viac ako traja. Dobre, môžem otvoriť? Můžeš. Prvý na rane. Ešte. Môžeš? No ja sa musím nájsť, vlastne, bo ja som freška. Nevadí, však mohli by som sa tu niekoho jak na posledí. Skoro ako Minimasteru tie Playmory. Nie. Čo je za mina alebo čo? To tu prepína zbraň. Aha, v poľane je konvoj.
to bude spľaný tam spred, zombíkov silných. No však poľaná, to také 1,5 km. Tak to je, uvidíme podľa toho lootu, to je hneď v prvej miestnosti, či tam je ten loot. Lebo to všetci zbierajú, lebo je drahý na predaj, tie náboje. Má to obsadí to jeden slot a predáš za 2000. Nevíte sa chvíľu? OK. Tie dvere nechajte otvorené, ak sú. Lebo takto, kto pôjde okolo, tá uvidí, že boli otvorené a zrazu sú zavreté. Ja už si to spojím mini na tým, ty vole, na... Ja nemám dlahu. Vy máte takto? No, mám tým ve stanu v base, tam je dobře. No, takže to je celkom v rýchli potom, lebo... Mám na žebřík, to chce úplně mačkat, jenom opatrně a nedržet to, jo, nedodělá tu animaci ten kretén. A tak ono cez tretiu osobu najprv vidíš, tam je mina, vieš, potom sa môžeš pomýliť. Si nie. Lebo ja mám akože klacky pri sebe, ale z toho chcem spraviť na tie schody, tú pascu. Čiže ak potom náhodou takto buchne na mine, tak skočím po tú pascu. Prerobím to na dlahu. Ja neviem, na tých schodoch som strašne rád typkov takto zabil na tie pasla. Veľakrát mi to zachránilo život. Nie, že budeš mať na poloautomatickú. Kam ich pravdy. Aj tuto tie náboje. Ešte to veľké kalibre, čo sú tu. Je tu, tu sú hore náboje. Tu tie svietiace. Do padiny a tých od strany. Aj tu sú všetky tie miny, sú tu všetky výbuštiny, sú tu. Dobre, tu nebude nikto podľa mňa. Je tu aj veľký batoh. Neviem dať minútu pred ten veľký chod. Vlastne zaňho, perspektíve. Ale ešte ten ľud je dole. Ale jako mohli by tady zahrávat víc na to, jak je stojí úsilí, jako by se sem dostat, víš jak. No hej, lenže tu na keď prídeš, tak máš 50 kalibrov. Plus prídeš do tej miestnosti, máš tam kľudne aj 3 najlepšie vesty, tak 4 gudometry, 3 šejtaky. Tak to sú samé vybuštiny, je tu ľud dobrý.
Já ti poberu ty vybušiny, z toho můžeš dělat ten vazmek. Mám 2 tady. To na keď 50 kalibrovku nikdy nezoženeš. Však to je step podaný. Však hej. To je tá mína. Alebo 50 kalibrovku zoženieš iba tu a potom v toxic zone, nikde inde. No a ešte hej, keď sú tie eventy, hej, ako airdrop a tieto, tak tam ešte konvoj. Ale budú ľudí nevieš, kde iba tu. To isto aj tie... Však to je tu na kusu, poďaná. Kilometr od nás, kilometra. A tam vlastne si bol aké na konvoji, čo tam je? Tam je strašne veľa takých silných zombikov. To musíš veľa striedať, tam si ich zabil. Typek tam bude ešte striedať nejaký čas. Kde som chcel dať? Dobre, nevadí. Tu Claymoru, on zabil inde. Si přežijem tak, jak vylezem, tak si někde seženu chálec. Bom. No, ale jako zatím v pohodě. Tam víš, rutým. OK. Víš, jaký na to mám názor. To tam miestnosť je zavretá, to nemám rád, keď je zavretá. To sú odpaľovacie tieto. Dobre, a dám túto. Ne, to sa nedá predať, to je nejde, já už jsem je vyhazoval, když jsme měli v base, protože my to nevyužíváme. To čo, idete dole zatiaľ? Budem kempiť. Môžete vypustiť vodu. To je jedno, lebo ja som tu nahore. Ale 3,5 minúty. A nechoďte pri sebe, kebyže tam bola mína, aby to nepolomalo oboru naraz. Tak vezmeme každý tu jednu místnost zároveň, ne? Ať to vybereme co nejrychlejš a vypadneme. Kdyby tam někdo byl, tak stejně musí přes toho druhýho přejít. Vlastně a přes třetího ještě. Ale jako, že kdyby náhodou, víš co, tak stejně to tak snadno nedostane pryč. Potom pôjdete aj tam, hej, kde je tá 50-ka. Tak počkat, já se vlastně do té další místnosti nedostanu, vlastně se musí napustit voda, že? Hej. Ne, já jsem šel na tu další, ale... Takže jdu k tobě. Však vlastne, vieš, vylúčite to, počkajte si, pokiaľ sa napustí voda sama a potom ja to dopustím na maximum. To nie, lebo bola hore voda. Keby tam niekto bol, tak by vlastne bol tam uväznený. Právě jak bylo za to žebříku teďka, tak minule se tam na mě usmívala mina. Jsem vylezl, vole, víš co. A už to nešlo vládat ta hra, víš, Daisy, no. Tak jsem jenom čuměl, jak vybuchnu.
Je tu ten typek z tej bejsky, ten čo sme ho zabili s tým autom. LSHII. Hej on. Nie, to je dobrá zbraň, ale ja aj tak chcem tamto. Evolis. To já používám pořád. Ale to máš v tým azbuce, že ono je to RSR, jo. Ještě stejně zase bude předělaný ten název. Hej, aj tam sú niekedy veci, aj vesty, aj prilby sú tam, ale prilby sú tam tie slabé, nie sú tam tie silné, tiež trojky. Trojkové sú najsilnejšie, to čo je na konci tá trojka, že úroveň, alebo neviem, čo to tam je 3. Tady tohle na ty 308, no. Já už asi ani další brát nebudu a vezmu tu 2 a hotovo. Tyto dňa na predaj sú lacné, to stojí tu 1000, vieš, to nič. A najsilnejšia vesta je 338/40. No, ale byl tady další ten proti boxu. Už sa asi bude dvíjať hladina, ale to je jedno, hej, lebo... Čo? Kde tam je? Položená na zemi, alebo čo? A som ešte nikdy nevidel nič také, no dobre. No máte čas, lebo teraz sa dvihne hladina. A potom vám ju dvihnem ešte viac a prepravujete do tej druhej miestnosti. Tak vlastne Bunny tam už bol a ty to máš, neviem, kde to bol. Hej. Dělám, dobrý, jsem vzadu. Ale jsme tu, v pohodě. No, teraz říkal, jako v reálu bych se posedal, by nikdy do takového bunkru ani nevlezl, vole. A teraz si zober, že mňa tu zabijú a vy tam ostanete uväznení. Vůbec neříkej takové věci. Že čo, nemáte ten Evolis? Nebol tam? Nope. Do píči. Já jsem zbraň ani žádnou, jo, našel vlastně to. FN, počkej, na co se ptal? No, FN Evolis. Jo, mám ho. No, dobrý, takže... Dám PCPčko potom za to. Vyfulené, 100 ranový zásobník, všetko. To má takový ty bubínky, nebo to je něco jiného zase? Jo. PCPčko? Ne, ten. Jo, šupej. Ve vodě to pust do kalhot. Tak to z vás mal PCPčko, nevím, který z vás. Já používám, no, to PCPčko, já mám celkem rád. Ty poslední borce vlastně v té vesnici, tak jsem jeden dostal 408 a uprostřed a ty dva dostali tímhle PCPčkem. A on do mě střílel 556 a vlastně škrábnul mě akorát, no. A na vanile, jak to do mě narval, tak už bych ležel. Jakože bez té vesty, no. Jo, mě z toho taky hrabe, jak dlouho čumím do toho zeleného, to je hrozně nepříjemný. Sere mě to.
A je to fakt úplně připomíná ty staré časy, vole, když jsem měl kompa jenom dvoubarevný monitor a tam byla černá a zelená. To bylo hrozný, jako. A ještě starý CRTčko, že to ještě blikalo. Dobre, idem to napustiť. Malo by byť úplne hore tá voda. Jo, ty jdeš tudy, máš, vozím tady po žebříku. A po rebríku. Tady. Dobre. Čakaj, idem to napustiť ešte. Ale neviem, musíte nájsť ten rebrík, na ktorý sa ešte neviete dostať, čo je taký poškodený. Já čekám, no, ve vodě furt. A ide hore voda? Ne, ide hore. Jde, ale pomalu, no, hrozný. Že taký rebrík, čo je najprv rozpadnutý, až potom sa na ho dá dostať. No a vlastne tam nájdete vlastne čo, iba 2x helmu a 50. Jde, podívej se za sebe. A je mi zimenka. Doufám, ty vole, že se mi povede nějak v té Francii připojit na internet. O tom, jak budu pracovně, protože jestli jo, tak pak na pokoju na pokoju bych zahrál, na tým Eliu. No, potřebuji k tomu hlavně to internet, no. A já právě doufám, že to půjde, jako no. Jestli jo, tak bych když tak si udělal hotspot, no. Jako v telefonu jsem si zapl roaming. Dobrý, mina tu není ku podivu. Tak to na žlutý život bany. Co? Prečo nemáš život? Co nemá? Však máš žlutý život. No tak on to mě hladový, teda hladový. To mrzne ten idiot. Aha, tak rýchlo si vyberá. Aha. To zomrieš, potom prídem vonku. Doufám, že ne. Tak vlastne ty už nemôžeš ani šprintovať teraz. Já zatím můžu. Počkej, zatím mám samý akorát boxový granáty do granátometu a jinak nic. Tá padina musí byť na tom istom mieste, kde bola vtedy, keď si ho zabral. Aha, čiže to je 50 kabany, ty si pamätáš, že si zobral tu 50? Jo, nevím, kde ležela kurňa minulé. No niekde na tej chodbe, tej veľkej, vieš. To je tady úplný hovno. Jako zbraň tady fakt nikde nevidím. Tak to mě trochu mrzí, jo, to jsem doufal. Máme pořádnou ganu, no. Čekaj, já to brndu ještě jednou, tu místnost vole, to je divný. Tady je fakt hovno. Tak to jsem teda zklamaný, jako tenhle vejlet do bunkru stojí úplně za kokot. Tak aspoň tě vezmu. Já jsem našel jednu, no.
Aha. Okay. No, tak ta vesta to je dobrá věc. Už jdete dole? Jo. Ta voda sa vypúšťa sama, som ani nevedel. Jo, aspoň mě nebude taková zima. Mě to možná zachrání, no, když nebudu stát na tobě. Ne, jde mi teplota dolů hodně. 3 šipky, no. Já jsem bonus. A já jdem pustit. Ale to je divný, že tentokrát mám ty hápka tak krytí. Jako hladem neumírám totiž. Ten zatím ještě mám zatím ve žlutým, což je v pohodě. Ten tunel je hrozný, vole. Já mám vždycky první osobu. Zasekávám. Pojď rychle pryč z vody. Pozor, to je ta pasla. Dobré, ovládat mám, můžu skákat. Ne, nebudu ovládat, mám pri sebe. Tak, naspäť. Počkej, ja ešte ho zoberiem a dám tam, kde dám stále. To je trošku vidno. Víš, já bych nezařoval s tím, kolik mám hápek. No, naspawnil se tu auk. No, to se dá prodat 3,5, myslím, nebo 4,5. Vy jsi skočili? A jí umírám na hlad, no, protože si teda nakonec ten bonus dám. No, je to má obec. Jo, tady nebylo. Chyba tady se šiknou, no, protože skoro žádný nemáme v base. Takže když zařvu, tak to ho budou plakávat.
tady se naspawnila další ta. Aha, ne, nenaspawnila. Tady nechal. Nic. teraz bola mimo v strome. Já si jdu pro ucho šťoury, potřebuji se polechtat. Že si jdu pro ucho šťoury, potřebuji se polechtat v uchu z těch sluchátek.
Hej. To tiež môže byť 50-ka. To má voľné ruky. Bany. Bany si tu.